Čau, vítejte u dalšího videa. Jsme tady zase na Minecraftu. Takže, co bychom dneska dělali? Dneska půjdeme do jeskyně. Nasadím si čestku. Tak, půjdeme do jeskyně, jak jsme našli bridge mindingu. Tady si to... Jo, jsem se přece chystala, já jsem už byla malinko na výpravě, tak šípej si vezmu, točky, ano, tohle se můžu vzít, tady prostě někde, tady prostě na vykraftění nějaký železo, tady prostě něco to na vypálení, potom si to můžeme ještě vypálnout, tady prostě tohle, tady jeden crafting table, jeden jsem říkala. Písek. No. Můžeme si... Ne, to si nevezmeme. Si brambory. Jo, třeba tady. Sem. Tak, vodu na uhašení. Uhlí. No fakt, nepotřebujeme nějakou blbou kost. Ale prostě, kdyby nám došlo železo, ale to nám asi nedojde. Ještě stejky. Co je nejdůležitější? Nějaký stavební materiál. Což nemáme, takže si půjdeme natěžit. Nejlépe hlínu. No, ale vyspíme se. Promiňte. Asi si to ještě nastavím na trošku víc. Protože já jsem, jak jste asi viděli, nebo nic. Uka. Jo, to jde, takhle to jde. Jo, takže budeme se hlavně... A, já si klepu postel, tak už se říkám, jak říkám. Klepu si postel. Takže jdeme se ještě natěžit tu hlínu. Já jsem našla jakoby jeskyni. A to byla jakoby ta jeskyně, jak jsem našla v tom bridge mindingu. Tak. Zombík. Nebo něco. No, co? Ne. Teď mám hlad zrovna. Jsem se měla ještě nažrat. Tak. Nebo najíst. No, tady prostě je ta jeskyně. Jak jste viděli v minulém díle. No, prostě tady jak je ta voda. Tady jsem se už jakoby byla prozkoumávat tady a je tady dole jakože taky jsem byla a to je ta jeskyně, kterou jsem našla. Už jsem jako něco pozabíjela, ale já jsem si připravovala, kde to je? Ježiši, creeper, se vždycky leknu. Ne, prosím, nebouchej. Já jsem si nenatěžila ten materiál. Je, tady jsem viděla zombíka. Zase se to tady pořád spamuje. Zase tam odzdola. No, kdyby jsme umřeli, tak víme, že jo, kde to je. Jsem už tady jednou umřela, mám 5 level. To vidíte. Jo, tamhle to asi ještě rozsvítíme, tam by se něco jako už mohlo spamnout ještě. Tady to musíme osvítit, to je hrozně tmavý tady. Snad něco vidíte. Nerada, kdybyste nic neviděli. Ne, počkej. Tady jsem nechci. Kdyby jsem přiběhl creeper, byla by jsem v... Víte čem? Tady jsem jednou byla úplně schovaná za gravelem. Promiňte. To je průván. Jo, já jsem si tady myslela... Jo, creeper, podívejme. Pan náš milý creeper. Pane creepře. Au. No to je jedno. To nevadí hlavně, že se na mě víc nestalo. Hele, pan creeper. Nechtěla by jsem tam spadnout. No, tam asi nepůjdeme. Půjdeme sem. Co to je? Hele, podívejme.
tady milion neosvětlených míst. Hele, železo. A tady je ještě jedna dutina. Uf, to tady nic fakt není. Železo. Tomu se musím dostat, já mám hrozně málo železa. Kdybychom tyho našli dio. Zatím jsem nenašla žádný dio. Já prvně dokopu ten kamenej. No za chvilku, ale zase budeme končit, jo, nic nestihneme. Vůbec nic vždycky nestihneme, no. Takže, musíme to... Co jít sem? Nebo tam půjdeme? Nebo... Já nevím. Půjdeme možná... Hele, tam jsem něco zahledla. Co to bylo? Ano, půjdeme to asi... Co to je? Počkat. Tady to je trošku strmý. No. Nechci moc padat, ale což. Kdyby tady vyjel nějaký blbec creeper. Tak bychom neměli kam utíct, jo, tady už je vchod brej. Tady jsem se docela bojím. No já moc jeskyně jako nerada. Protože jako já se bojím creeperů. A tohle všechno. Týhle všechny a věti se bojím. Protože já se bojím, že umřu a prostě se mi to respawnu. Jsem umřela to u lávy. Tak to mě hodně mrzelo, to železo, jinak bychom měli docela hodně železa. Jo a promiňte, že nemám žádné mody, protože mě to pořád nějak nejde nainstalovat, nevím vůbec proč. Máme, nevím jestli jsem vám to říkala, ale máme jakoby... No, tohle nám ještě možná scházelo. Ach jo. Jo, a kdybyste se divili, jsem začátečník, nebo spíš začátečnice, jsem holka. Tak se ode mě nedivte, nic extrémního, jakože už poznám to. Prostě všechno. Jako moby to určitě pozná každej. Počkej. Jako, nechce se mi sem líst, ale... To vypadá jako prostě v kanálu, to je hrozný. No a už za 9 minut končit. Proč budeme za 9 minut končit? Protože my máme moc, jakože, malou tu, jak se to jmenuje vůbec. Jako, no tak když jsou tam točky, tam fakt nepůjdu. Protože máme jako malý to pásmo, nebo jak by jsem to řekla, pásmo. Jakože malou tu. Když já neumím mluvit. No, prostě máme malou pásku. No, konečně jsem to řekla, když se chce, jo, tak to řeknu. No, tak tohle nám absolutně scházelo teda. To úplně jsem se těšila na tohle. No, tomu děkuju, že jste nám tady dal vodu, pan Bubohu teda. Děkuju. Minecraftový bohu. Moc díky. Co je tomu? No konečně. No. Úplně to, jak jsem jela. Hele, co to je? Ty lekníny úplně. Tak tady možná půjdeme už nahoru za chvilku. Nebo se podíváme ještě sem.
No, tak tady nic bohužel není. Tady by jsem vylezla už. Že by jsme... Nebo mám si? No, nevím. Ale vylezeme za chvilku, až se natěžím tady to uhlé. Uhlej. To je blbá voda úplně. Určitě mi napište, kdo nemá rád vodu. No, teď to bude většina z vás. Určitě. Protože ta voda prostě můžete chcípnout. Já to tady musím zastavit. Je to tak doslova s tohle, že já to prostě musím zastavit. No tak to dělá každý jiné snad. Zastavuje vodu. Už to jde pryč, nebo jak? Promiňte, že vydávám takový blbý úplně zvuky, ale já si jinak nemůžu pomoct. Protože já to bez těch zvuků pro... Hej! Co chci čuprit říct? Ne. No prostě tady to nechci. Moc nejsem šikovná v zastavování vody. Takže neřešte od mě nic extrémního. No vidíte, ani neumím udělat to. Promiňte, že kašlu, mám trošku kaše. Nebo to dělám jako, že se topím. No nevím, to je jedno. Sama to nevím. Ale tohle mě už... A už zajeď. Já si tady... Chci vykopat uhlí. Ne, prosím. To... Ne! No konečně. No vidíte, a to bylo za dlouho, než jsem to zastavila, tu vodu. Fakt úplně za dlouho. Co říká gamer? Určitě každý zná no, podle mě je to druhý nejlepší let's player. No prostě, youtuber, gamer. No, první je Jirka, než by jsem chtěla urážet. A oni jsou všichni na stejno, tak. A já myslím si, že první je prostě Jirka, potom gamer, ment, potom je Nargon, Pedro a Gogo. Jestli si myslíte, že jako jste nejlepší, vím, nebo prostě, no prostě tak. No, nechci prostě urážet někoho, třeba Nargona, nebo Pedra, nebo prostě někoho. Já jsem se už dokoukala Čarovňák. Byl to úplně super. Mě jen trošku mrzelo, ten 60. díl, že prostě se už tam loučej, protože já už se na moc nic nemám koukat. Futurecraft ještě nebyl dokončen. No, půjdeme nahoru. No, nebyl dokončen, ale tak jako nechci, že vás hnat, ale že ještě moc nevychází, takže už se na to moc nekoukám. Promiňte, gamer a mente. No, tak to nám ještě scházelo, bojím. Já to vidím. No, jo, takže moc se na to už nekoukám. Jo, ale budu se koukat, až jakoby vyjdou všechny díly. On je teďka 50. něco, 51. nebo tak. Já už je ženu radši domů. Házomík, pomoct.
No a pojď, to není zase pomoc, prosím tě. No a jeden zombík. To není nic. No nic. Ne, už za 2 minuty. Pojďme končit. Ach jo. Takže. Tak proto se teda nekoukám. Už jsem říkala asi 5. No takže prostě musím najít nový videa. Nějaký prostě nový videa o nějaké chyny let's playerů, který moc neznám. A to mi moc nevadí. Máme ještě minutu. Nechápu, k čemu je tohle, ale to neřešte. Ano, to chci zabít taky krávy nějaké. Krávy. Bů. Pojďte ke mně. Bů. Takže, zabijeme třeba tuto. Tak. Několik jich prostě zabijeme. Tady. Aby nám jich zbylo aspoň. No. Moc neumím navádět redstone. Asi víte, že neumím absolutně nic. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jo, pojď, třeba takhle. Teď se uděláme aspoň z kůže něco. Jo, něco snad vyjde. No, ale máme hlavně maso, mňam. Komu chutná maso? Mě. Jakoby v reálu, to neřešte. V reálu mě teda chutná maso i v Minecraftu, i když jsem ho jako nikdy neochutnala. Ale co mě vždycky nejvíc láká, třeba když jsem byla menší, tak jsem... No tak tohle řvu, když uvidím creepra, neboli syčáka. Promiňte. No, to prostě takhle udělám, protože já jsem ho fakt neviděla. To je dobrý, nemusím odevírat. Hele, kdyby jsem to měla stopnout, ale zaš. Můžeme ještě točit. To je jedno. No, tak si uděláme třeba kalhoty, nebo prostě něco. Ne, prosím, ať nám to vystačí. No, snad jo. No, přesně, já to jdu. Ne, to si... Tu. Už jsem to. Tu. Kam asi jdu? Zabít krávu. Pozor. Velký výskok! Wow. Ano, jedna kůže, to jsme teda potřebovali. A což, jak jsem říkala, hlavně je to maso. Ne. Můžeme si udělat jakoby červený, nebo kalhoty, prostě nějakou barvu. Já se udělám červenou, mám červenou ráda. Máme tady barvivo. Ano, máme tady barvivo. Uděláme si kalhoty a budeme bohužel končit. A po mně ještě napište, jestli vás to baví, jestli mám pokračovat v tomto nahrávání. Jestli vás to nebaví, tak jako nebudu to natáčet, to je na vás. Snad se vám to bude líbit a teda už se bohužel budeme loučit. Takže čau a u dalšího videa.